Tak dobrý den, vážení posluchači a diváci našich Mattering Talks. Je tady další díl s Tomášem Heislerem. Já tě tady vítám, Tome. Je začátek léta. Je tady začátek léta. My už se strašně těšíme, že se v létě odpočinem. Léta 2021. 2021, těsně po tornádu, který se prohnalo Moravou. A my si dneska budeme povídat o knize, který jsme oba s Tomem propadli. Já teda rozhodně. A ta knížka se jmenuje Naše budoucnost je lokální. A mě teda jako v mnohých ohledech neuvěřitelně otevřela oči. A stala jsem se sama jako velkou ambasadorkou toho, že to je budoucnost, kterou jako chci spolu vytvářet. Tak skvělý. Tak to... možná pojďme začít tím, co tě tam, mně se líbí ten termín propadly, protože já jsem propadl tomu tématu a když přišla ta kniha, tak mě to pár věcí pojmenovalo a vlastně se mi to celý spojilo do prostě mám to úplně někde jinde, než jsem měl předtím. Takže přesně. Tak pojďme, jestli můžeme začít tím, co tebe tam tak dostalo, že ty jsi říkala, že jsi to musela odkládat a chvilku tě to trvalo, než to přečetla, že ti to otevřelo oči. Já jsem to musela odkládat hlavně proto, protože jsou tam jako fakticky odbenchmarkovaný vlastně jako reální věci, které se v tom světě, v toho velkého národního korporátního obchodu dějou a které jsou prostě opravdu proti všemu, co se týká zdravého rozumu, selského rozumu, logice věci nebo něčeho jiného. A vlastně mě tam úplně dostaly ty ryby, jak se v Norsku vylovějí, odvezou se vykosti do Číny, zablet do Indie a pak se odvezou zpátky do Norska, jako, že to tam prodávají Norům jako norské ryby. Jo. A furt je to levnější. A pak tam bylo ještě to taky jsem se u toho skoro brečela, že 500 tun masa z USA se vyveze a 500 tun se doveze. Jo. No, tak to je takový ten klasický for, který minimálně lidi, kteří se tím zabývají, tak mluvíš o tom, že se vezou německý brambory do Čech a český do Německa. Když pak studuješ ty objemy, nebo jabka, že jo, tak je prostě italský sem, český do Itálie a ty objemy jsou dost často jako podobný. A občas se tomu jako zasměješ, ale vlastně se nikdo nezajímá o to, čím to je vlastně, že jo? Jak to, a to ta knížka bych řekl, že parádně vysvětluje. No já k tomu ještě tomu řeknu, jakoby poslední věc, která se mě hluboce dotkla v té knížce a která jako nádherně pojmenovává vlastně tu změnu v té komunitě, která nastane, kdy ona vlastně ta autorka, to je norská autorka nebo švédka, ona vlastně jezdí do nějaké vesnice, a teď nevím, v Tibetu, do Ladaku nebo někam. Nevím, jestli jezdí, ale žila určitou dobu v Ladaku, ještě v době, kdy... Ano, Ladak. A zažila tam prostě jako tu nádhernou, jako to sdílení vlastně mezi těma lidma, tu spolupráci, to, že vlastně ty lidi jsou jedno jsou a dělají ty věci spolu v nějaký formě štěstí. A pak tam přijela vlastně po nějakých jako, já nevím, 15 letech, kdy tam vlastně vtrhnul ten kapitál. A vidí tam, začala tam popatřovat prostě všechny ty bolesti toho stávajícího světa, kterým je dneska tady a už jako závist, soutěžení, oddělený, už ty rozvrácené rodiny téměř. A to vlastně mě se velmi dotklo i proto, protože vlastně my jsme jako v Butterflies, že propagátory toho materingu a vlastně ten, já jsem si vědoma toho, jak ničivou sílu má ten marketing, který vlastně prodává všechny ty zbytečné věci, které lidi nepotřebují a vlastně vytváří nějakou tu bublinu toho virtuálního života rodinného nebo nějakého, ke kterému máme všichni aspirovat, ale který je strašně umělohmotný. A tak to tam jako nějak pod Prahově, já jsem v tom taky cítila, že se to stalo tam nějakým jako dominantním nástrojem v té společnosti. Že? Takže ty si Tome teďko mluvil vlastně hodně o téhle knížce a já jsem strašně zvědavá, co vlastně jsou tvoje postřehy, co tě na ní oslovilo. Možná ne o té knížce, já to mám s knihama stejně jako s filmama, že když je přečtu, tak vlastně nevím, co jsem čet, jen mám jakoby ten pocit a trošku mi vyskakují ty příběhy, třeba ty norský ryby do Číny a zpátky, to je něco, co prostě tě tak rozhodí, že to si pamatuju taky, nebo třeba mě tam překvapila informace, že když vemeš všechny součástky, z kterých se skládá iPhone a vlastně sečteš kilometry, které ty součástky ulítly do toho místa někde v tom Shenzhenu, kde se ten telefon skládá, tak zjistíš, že dohromady ten telefon, ještě než se vlastně vyrobí, tak ulítne 800, to tady někde mám, 804 tisíc kilometrů, to znamená, že oblítne planetu 20krát, ještě předtím, než je hotovej.
což je vlastně šílená ekologická katastrofa, když se vrátím teďka k tomu, co řekla, že marketing nám dokáže sugerovat, že my vlastně ten iPhone potřebujeme každý rok, nebo jak on se často dělá. No, samozřejmě, že nový, protože když je nový, tak starý už je starý, jo? Už prostě se stáhne. A pokud chceš být někdo, pokud chceš někam patřit, tak nemůžeme přeci starý. Takže starý vyhodíš, nebo prodáš, nebo ho dáš dětskám, nebo někomu, a jdeš si prostě stoupnout do fronty, aby ses vyfotila s tím novým. A to máš vlastně každý rok 20krát obletěná planeta a to máš jenom jeden malá, prostě jedna malá technická věc nebo technologická. A to se nebavíme o těch jako těžkých vzácných kovech, že jo? Při jejich těžbě prostě ty lidi opravdu jako umírají, že jo? Na strašný jako následky. No, tohle by možná stálo za to si pozvat člověka, který tyhle ty věci zná, a nemusel na to pořádně připravit. Já si vybavuju teďka tu poslední Hicklovu knížku, kde popisuje těžbu lithia, co to znamená v Andách, kolik vody to spotřebuje, jak vlastně jako kolik toho budeme potřebovat, pokud se máme posunout do nějakého zelenějšího světa. Kvůli bateriím, že jo? Kvůli přesně tak. Ano, ano. No. No, a pak si vzpomenu teďka na ten TEDx věnovaný klimatu, kde jsem taky byl, kde byl pán, který mluvil o automobilismu, o elektromobilech, to bylo jako jeho téma. A vlastně tam prohlásil, že lithia je dost, jen co to musí nějak jako nastavit. A přednášku končil tím, že elektromobil bude vaše další auto. Takže vlastně... Salesman prostě. No, takže, no ne, tak jako každej, že já jsem tam, těch přednášek tam bylo třeba 40, já jsem byl asi na 6, ale přišlo mi, že aspoň ty, co jsem viděl já, takže to bylo takový to tuneloidní vidění, kdy ten člověk má to svý téma a vlastně si nedokáže propojit A s B, protože o tom ani neví, protože je zahrabaný v tom vlastně svým oboru, svým tématu a například tenhle pán prostě má pocit, že elektromobil je řešení těch našich problémů, to je prostě budoucnost přepravy. Elektromobil v každé rodině, nebo ideálně dva nebo tři. A překvapilo mě, víš, kolik je aut v Česku? Mm-mm. To tam řekli, typni si. Je nás 10 milionů, máš nějaký babies. Třeba 2 miliony? 2 miliony, 6. Přes 6 milionů registrovaných aut. Tak to je skvělé. No tak já to znám už ze školy, jakože opravdu tam prostě i lidi, kteří bydleli třeba několik bloků vlastně, a to jsme tady v centru, že? Tak jako jezdili vlastně jako před tu školu ty děti vysadit, hlavně protože jako tím reprezentovali ten status, že jako na to mají, že měli prostě nějakou the brand. Hele, já tady mám pár poznámek z té TEDxové přednášky, který vlastně, kde jsem se snažil vysvětlit, proč máme tolik aut, nebo proč nejsou malý krámky, tak možná zkusím... Pojďme do toho, no. Zkusím se do toho podívat, zkusím něco říct a skákej mi do řeči, když to... Hele, já tam mám... Odchýlím od tématu. Ty víš, že moje téma je marketing a já prostě fakt jako každý den dneska popatřuju, jak ničivá síla to vlastně je. Jako, a prostě mě totálně zaráží, jako, že se to vlastně ještě třeba neučí na školách nebo vůbec nějak nediskutuje. Takže... Bring it on, jako do toho. Možná, až se vrátíš z prázdnin a nabereš sílu, tak pojď si domluvit nějaký předmět na vysoké škole ekonomický, nebo jenomže zase to je pak těžký. Mimochodem jeden díl bychom mohli věnovat tomu, jak ty to vlastně v životě děláš, jako matka třech dětí, zakladatelka a vedoucí vlastně jako ne úplně malý firmy, hodně energie věnuješ aktivismu, do toho se snažíš nezbláznit a žít ještě. Tak to mě taky zajímalo, jak vlastně ty funguješ, aby jsi se udržela v pohodě. No. Svobodná firma, řídí se sama. No, to je taky potřeba nějak nastavit, ale jedno téma, který bych strašně rád někam jako zaparkoval a vrátil se k němu. Mm-hmm. Ale jo, pojďme to nějak vztahovat k tomu marketingu, protože ono to je vlastně strašně jako o tom a myslím, že to téma jako hezky doplňuje nebo na to navazuje, nebo vlastně do toho tématu jdeme jinýma dveřma, než jsme zatím šli. Já jsem vlastně tam mluvil, začal jsem vlastně vyprávěním jedné takové vzpomínky, kdy jsme s rodinou byli v jižním Maroku. Mm-hmm. Žili jsme tam 6 týdnů v jednom malinkém městečku, vlastně víceméně jako místní. Já jsem tam ťukal knihu, tu tlustou, a děti tam makali do školy. A pak jsme se sebrali, když uplynulo těch 6 týdnů a vydali jsme se na sever a přešli jsme do Ceuty, do takové té španělské enklávy na severu. A já jsem tenkrát vlastně dostal dokonalou facku, protože jsem viděl ten lokální svět a pak ten globalizovaný vlastně během
chvíle a vlastně tím, jak tam jdeš jako pěšky a fungovali jsme hodně, že jenom vlastně veřejnou dopravou nebo pěšky, tak to bylo jako černá a bílá a vlastně mě to tenkrát došlo. A přijde mi vlastně, že aspoň pro mě to téma je hodně o tom, že je potřeba žít tam, kde většina z nás dneska bydlí. A to je, tuhle tu větičku mám pocit, že se snažím opakovat už pár let na různých veřejných vystoupeních, nebo o tom píšu, protože mi přijde, že je tomu obrovsky rozumět a že už jenom tohle, kdybychom si uvědomili, tak prostě víš, že to nechceš, že nechceš prostě doma jenom přespávat. Většina z nás chce, pokud je ti 25 možná, tak fajn, tak chceš ulíždět, kalit, užívat si, ale myslím, že minimálně od momentu, kdy se ti narodí děcka a trošku se jako začneš cítit, napojíš se na sebe a na ostatní, tak prostě cítíš, že to prostě není v pořádku. Hele, já jenom ti tam to doplním, mě vlastně jako přesto, že to nějaké otvírání a probouzení se u mě fakt jako trvá nějakých 7-8 let, tak to, co říkáš, žít tam, kde bydlíš, mi docvaklo až teď v tom covidu, vlastně v plný škále, jo. A že vlastně jako se to dopeklo, jako že tomu rozumím a možná tomu ještě nerozumím v plný šíři, jo. Ale doufejme, že vlastně je to pro ty lidi srozumitelný, protože já to i často třeba lidem říkám a vidím občas taky ještě ty skelný pohledy, jo. Mně se strašně líbí jako to, co jste dělali s Peťou, svou ženou, ty večeře na té chodbě v baráku. Jo. To je prostě krásný příklad, kdy najednou všichni udělají aha! Jsou určitý momenty, kdy ti to prostě dojde, no. A jeden z těch momentů je třeba právě to, že přejedeš naší jižní hranici, západní, dost často i severní, přijedeš do nějakého menšího městečka, nebo jedeš do Litomyšle, oni jsou i u nás, ale je jich málo, nebo seš v nějaký týhletý zóně, jako jsme my tady na Žižkově třeba, na Letný, v Holešovicích, jsou na Vinohradech, že jo. Jsou určitý místa, kde vyjdeš z baráku, neujdeš pár metrů a vlastně narazíš na prvního místního obchodníka nějakýho, prostě malý krámek, zelenina, ovoce, železářství, drogerie, tržiště, bezobalový obchody, bezobalový krámek. A tohle, když to trošku začneš studovat, tak zjistíš, že je klíčová infrastruktura pro to, aby bylo možné tam, kde bydlíš, žít, abys teda nemusela za všem odjíždět. Protože sejdeš z baráku a vlastně tady si nakoupíš tohle, tady si nakoupíš tamto a tady si nakoupíš onam to. Víš co, ale já ti jenom do toho rychle skočím, Tome, co je na tom vlastně šílený, já to sleduju, protože já jsem jako tady z Vinohrad, já jsem se tady narodila a sleduju, jako znáš to gentrifikace, že jako jak se vlastně najednou ta čtvrť jako vysídlujou ty místní obyvatelé a stává se to tady hrozně jako snobský, takže vlastně tahle ta infrastruktura, která je k žití a je jako nádherná, vlastně se stává zase jakoby jenom pro ty vyvolení. Děkuju, že to přinášíš, proto právě jsem váhal, jestli vůbec tyhle ty zóny zmiňovat, protože přesně jsou to takový ty hipsterský čtvrtě, kde není ten skutečný život, kde ten život je pro ty movitější lidi, který dost často ale nepracují doma. Pokud pracují doma, tak pracují z domova, protože ťukají něco na dálku a dělají někde pro nějaký... Jo, není to ten místní život, o kterém mluvím. Ten místní život, když o tom přemýšlím, když jsem se vlastně i připravoval tu přednášku, tak mi došlo, že jako v divadle potřebuješ kulisy, tak i tady prostě pro jakýkoliv život potřebuješ ty správný kulisy, potřebuješ infrastrukturu. Já jsem si identifikoval 5 důležitých prvků. Potřebuješ mít možnost doma pracovat, což jsou tradičně tržnice, dílny, obchody, opravny, půda a zahrady, aby si mohla vypěstovat jídlo. Možná nově nějaký sdílený kancelářský prostory, komunitní centra, takový ty místa, kam prostě dojdeš pěšky, dost často když vidíš v těchto městečkách, že prostě člověk sejde z prvního patra, otevře svoji, to může být i provozovnu prostě. To může být terapeutický centrum, to může být doktoři můžou mít prostě ordinaci prostě dole v baráku, ale je to prostě tam. A tuhle tu infrastrukturu my dost často nemáme. Když přijdeš do typického českého, řekněme menšího města, tam je to líp vidět, přijdeš na náměstí, tak vidíš banky, pojišťovny, vše za 40, sázková kancelář, vietnamská všeho chuť a vlastně tyhle ty místní krámky, kde sousedi obsluhují sousedy, tam nejsou.
Proč? Protože je nějaký shopping centrum za městem. No. Zpátky k té infrastruktuře. To znamená, máš možnost tam pracovat, máš možnost si tam koupit ty věci z základní potřeby, abys nemusela odjíždět do těch nákupáků. Pak jsou tam strašně důležitý, Ivan Ilič, rakouský filozof, mluvil o konviviálních prvcích nebo aktivitách, což je cokoliv, co svádí sousedy dohromady. Což jsou klasicky tyhle ty místní podniky, o kterých jsme mluvili. Ale pak to jsou samozřejmě, říkám, mi došla třeba síla vnitrobloku, když jsme tady v tom městském prostoru, tak tam, kde jsou funkční vnitrobloky, tak to je přesně to místo, kde ty můžeš vypustit ty děti, kde se vidějí starý s mladýma, kde se potkávají sousedí a už jako funguje. Já jsem tady vyrostla, my jsme prostě hodili tašku domů, že jo, a běželi jsme ven a bylo nás tam prostě partička 12 dětí, lezli jsme přes ty ploty a bylo to skvělý, měli jsme tam přišťátko. Teďkon je to povětšinou jako mrtvý, anebo to tam uživují cizinci. Že prostě tam jde grill a začnou tam dělat party, že to přinášejí hodně jako lidi zvenku. Tak třeba víc cizinců, aby nás toho zase znovu naučili. No, nebo náměstíčka, v přírodě to může být nějaký rybník, přírodní koupaliště, řeka, kavárny, lavičky, veřejná doprava, to znamená zastávky veřejné dopravy, slavnosti, blešáky, jarmarky, hřiště, tržnice. Tak Kaufland má teď značku Jarmark. Jo, to nechme zaparkovaný tyhle snahy. Takže to je možnost práce, možnost nákupu, tyhle ty konviviální aktivity, potom volně dostupná příroda, daleko od agroprůmyslu, tak aby si tam mohla zajít nazbírat prostě lesní plody a prostě s přírodu my potřebujeme. A potom možnost vzdělávat svý děti tak, aby si nemusela rozvážet někde prostě do jiných čtvrtí nebo do jiných míst, aby tam byly školky, školy, nebo aby mohla se tomu vzdělání věnovat komunitně, homeschoolingově. Takže klíčová infrastruktura. Když seš v těchto těch zase zpátky, a možná teďka, že jo, pokud to video zveřejníte teďka ještě během těch prázdnin nebo před prázdninami, tak pokud se na to někdo dívá, tak to je vlastně jako skvělý studijní materiál, lidi, co pojedou teďka do Chorvatska. Ideálně mimo ty turistické cesty, jo, protože mám spousta měst, je prostě, že jo, Disneyland pro turisty. Ale myslím, že na tom Balkáně je to krásně vidět, prostě tu, jak tam ta infrastruktura je a jak moc vlastně sousedi obsluhují sousedy a jak moc pro ty lidi, kteří jsou v těch krámcích, ta práce není hákování jako pro nás, kde vyděláváš prachy na to, aby si skoupila nějaký náhražky života, ale je to prostě služba sousedům, je to vlastně společenská událost, je to vlastně smysl Bioza, života. Prostě. Je to smysl života. A je to samozřejmě obživa pro ty lidi, ale nedělají to proto, aby zbohatli a vytvořili si chain krámků, ale prostě to dělají, protože to dost často dělali jejich táta nebo máma, je to prostě rodinný podnik a je to vlastně klíčový prvek té infrastruktury, který vlastně způsobuje to, že lidi do sebe narážejí, tím vznikají vazby, z vazeb vzniká důvěra a z důvěry vzniká takový ten sociální kapitál, což je to hlavní, co potřebuješ pro jakoukoliv komunitu, aby si lidi vlastně mohli pomáhat. A čím víc lidi můžou pomáhat, pohlídají si děcka, půjčejí si vajíčka, když se staví barák, tak prostě to postaví spolu, nebo prostě potřebuješ něco vykopat, tak prostě jdeš vykopat se sousedama, potřebuješ řemeslníka, tak nemusíš hledat na netu někoho anonymního, ale prostě víš, že Vláďa dělá tohle, tak přijde Vláďa. A o co víc funguješ takhle, nepeněžně, svépomocně, tak o to víc klesá tvoje závislost na vydělávání. O co víc musíš, nebo o co míň potřebuješ vydělávat, o to míň potřebuješ odjíždět. O co míň odjíždíš, o to víc můžeš být doma, o to víc navážeš vazby, důvěra, sociální kapitál a vlastně se uklidníš a žiješ. Což ocenějí nejvíc děti, že jo? Protože děti potřebují, jak říkají v Africe, potřebují celou vesnici, potřebují prostě tety, strejdy, bratrance, kámoše, prostě jako dítě nemůže vyrůstat v tom našem kontextu těch prostě osamělých matek na mateřský, pardon. Nemůže zdravě. No vyrůstat. A pak to ocenějí starý lidi, že jo? Protože, a to taky vidíš, taky to může být dobrý pro vás, kdo pojede teďka do toho Chorvatska, tak si prostě zkuste všimnout těch prostě místních starých lidí, kteří jsou obklopení těma svýma rodinama a vlastně jsou šťastní. Nejsou to ty naši osamělí penzisti s takovou tou, jak vlečou tu tašku s tím letákem Kaufland prostě ráno na 6, aby tam urvali ty slevy.
Jo, z té svý gáže těch 15 tisíc, 13 tisíc, kolik dostanou, z čehož mi teďka teta vykládala, jo, že má 15 tisíc měsíčně důchod, který vlastně se skládá z vdovského důchodu a pak nějakého sociálního dorovnání, protože dělala celý život zdravotní sestru. A jako taková, je absurdní vlastně, v covidu jsme viděli, jak klíčová je tohleto práce, tak protože dělala jenom zdravotní sestru, tak má nějakých těch prostě 12 tisíc, proto jí to musí dorovnávat, z toho 7 tisíc zaplatí za svoje sociální bydlení a zbytek jí zbyde vlastně na cokoliv, že? Na mobil, na jídlo, vlastně na život. Takže ona musí do toho Kauflandu s tím letákem, aby tam vychytala nějaký ty úplně nejlevnější náhražky potravin. No, na tohle teďko strašně super post na Facebooku napsala Katka Wildová, píše asi novou knihu, jsem pochopila, a dala tam úryvek a krásně to tam právě sází, jo. K mý velký radosti úplně právě tady tu neviditelnou práci a vlastně jak ty ženy, jakoby ten kapitál těch žen byl úplně prostě vlastně devalvovaný těma, kteří vlastně okolo sebe kopou, když jim šaháš na to, že jejich práce je zbytečná. Že všichni ty manažeři a takový ty, co někoho řídějí, jako, a vlastně vytváří okolo sebe takovou tu bublinu důležitosti. A takový ty práce, jako řemeslní, jsou vysmívaný, že jo, pečující, jako vlastně jsou úplně jako zasunutý v hodnotě toho společenského uznání, úplně jako že vysmívaný. To jsme teď v tom covidu mohli vidět. No. Otázka je, jestli si to, co jsme uviděli, jestli si z toho dokážeme něco vzít, aby jsme přebudovali ten systém. A otázka je, jestli se to dá přebudovat bez revoluce nebo nějakého velkého sociálního konfliktu, protože to je jako to slova Matrix, že jo, vlastně ta obrovské množství lidí odpojených od sebe, odpojený od své práce, odpojený od přírody, odpojený od ostatních lidí, který jedou vlastně jenom na to, že se snaží mít, aby mohli být. Ano. Snaží se mít víc než ostatní, je to vlastně taková ta soutěž, kdy koukají na ty ostatní, jak hele, ty máš tohleto auto, já musím mít tohle, už má někdo, vždycky bude mít někdo větší, že jo? Takže ty musíš vlastně, jsi v tom chycená. Takže to je jako velká otázka, jako co bude, no. Ale to je možná odbočka, kterou bychom se mohli vydat. Ale tak velký parkoviště už. No. Jenom vlastně tak zpátky zase k tomu, tak mě takhle, to je možná hezký, já si tady budu mlet tyhle ty svý poznámky. Vždycky a ty mě vyruším, prosím tě, promiň. Když tě, ne, to je možná dobrá dynamika, aspoň mě vyhovuje, že když tě tam něco na tom trkne, tak mi skoč do řeči. Jen zase zpátky na ten Balkán, nebo v mém případě do toho Maroka, nebo do jakýhokoliv, možná rakouského, italského, francouzského malého městečka. Tak zas jdeš prostě tím městem a co se týče těch třeba potravin, jídla, tak si nemůžeš nevšimnout, že valná většina toho, co se tam prodává v těch malých krámcích sousedům, tak jsou věci čerství, zpravidla místní, do velké míry, ono se taky mění, ale do velké míry, řekl bych, ještě bez pesticidů, bez takových těch jednorázových plastových obalů, za sousedské ceny, no to dost často, což my tady si neuvědomujeme, protože my tu místní infrastrukturu nemáme, ale často je to fakt jako dostupný, protože soused to prodává sousedovi. A s úsměvem. A je to takový, jak se máš do sebe, prostě. A jak se máš prostě, Giacomo, a teď prostě, co, uvidíme se v úterý, jdeme na šachy a je to prostě ten život, je to ta radost, je to, co vidíš třeba v těch modrých zónách, že jo, místa na této planetě, kde to víš, ale možná ne všichni, nadprůměrný počet stoletých lidí. Ikigai. Tak když tyhle ty místa studuješ, tak vidíš, že ten zdravý, dlouhý, šťastný život s minimálním ekologickým dopadem je zpravidla právě život lokální, kde ty lidi žijou v této úzce provázané sousedské komunitě, kde nemají ty čtyři automobily před barákem, aby odjížděli někde do pytle. Jo, že? Jako já mám tomu vlastně doma toho imigranta, že jo, z USA, který prostě, on byl z toho fakt jako nemusí, on sem přijel při nějakými 20 něco lety a měl těžký alergie. Jo, on prostě se tady vlastně jako léčil, protože on říkal, tady mohl jíst cokoliv, protože ty věci ještě nebyly jako toxicky prostě napíchaný těma, jako jak pesticidama, tak náhražkama, sojový lecitin, já nevím, co všechno. A už jsme je dojeli docela. Už zase nemůže moc věcí, ale jakoby právě strašně vlastně miloval to, že jako tady ve městě může kamkoliv dojít MHD,
a vlastně takový to, k čemu my pořád, já ještě snad už teď tolik ne, ale furt jako k tomu směřím, k tomu americkému snu, jako jo, mít ty nákupní centra, že jo, a mít ty mega cinema city, jako ve kterých prostě já trpím jako zvíře, protože ten hluk, jako a je tam strašná zima, jako a teď ta strašně drahá, ten strašně drahý popcorn, že jo, a to, a vlastně, když to srovnáš třeba jenom ty malý lokální kina, že jo, kam přijde, že to malinký sál, smějete se tam s těmi lidmi, dejdete si pro pivo nebo pro limo, jako, tak vlastně on před tímhle vším jako utek. No. A tím, že musíš, jsi otrok toho auta, ty prostě musíš tím autem. Ty nemáš prostě svobodu sebrat se a jít. Což pro růstovou ekonomiku konzumní je klíčový, protože pak utrácíš. Lidi, kteří žijou tam, kde bydlejí, tak co jim prodáš, že jo? Jako moc jim toho neprodáš, moc jsou zdraví, šťastní, možná žijou dlouho, takže možná si něco koupějí, oni samozřejmě nakupujou, že to není tak, že prostě by odešli z té finanční ekonomiky, není to tak, že z černa se jde do bíla nebo z bíla do černa, ale tohle je srandovní, no, že vlastně ti tady někdo jako utíká ze Spojených států, kde my vlastně si snažíme dohnat ten naše mainstreamová společnost. A vlastně globálně, že jo, když se podíváš do Indie, do Číny, tak to je ten americký sen, to je ten ideál, že jo, mít ten baráček s tím angličákem, ten anglický trávník, ty dvě, tři auta před barákem. Klimatizaci puštěnou, že jo, i v zimě. No. No. Co mě natklo v přípravě na tu ještě můj objev, jo. Vlastně bylo zajímavý na ten TEDx. Já jsem se možná nikdy na nic tak nepřipravoval, protože jsem se toho hrozně bál. Po dvou letech jsem nikde nebyl. A teď ještě Veletržní palác, že jo, tam si myslím, že se dají narvat 1500 lidí. Na konci tam bylo 40 kvůli covidu, takže mluvilo se do takový ten hybridní model, že se víš, u pirátů, že mluvíš do kamer a teď tam je prostě pár nějakých jako spřízněných ruší, že máš úplně jako zvláštní pocit, ale že tam nějaký lidi jsou. Ale vlastně ti mě došlo, že když si vemeš na jedné straně teda to jedno životní centrum, když bych to takhle nazval, kde ty vlastně pracuješ, nakupuješ, funguješ s těma ostatníma, děti se ti tam vzdělávají, starý lidi tam prostě žijou normálně, nejsou někde odstrčený nějakým důchodáku separovaně, tak z tohohle toho jednoho extrému ty se přesuneš do toho našeho dneska, extrému, či jaký extrém, a zjistí, že my už nemáme to jedno životní centrum, ale máme 4, mi došlo. Mm-hmm. Úplně, to bylo pro mě obrovský aha, že vlastně máme ten domov, který už pro většinu lidí dneska domov není, protože se tam jenom přespává. Říkáš noclehárna, že? Noclehárna, přespávací ghetto, pokud je to postavený jako třeba to, kde bydlím já, kde vlastně není žádný nebytový prostor, kde jsou opravdu jenom byty, jsou tam velký podzemní garáže, všechno je to prostě postavené na to, aby se pohodlně přijelo, dostatek parkovacích ploch. Výtahem až do bytu. Tak, a jenom soukromý prostor, není tam nic veřejného, prostě se zavřeš ve svým bytu, na svým balkóně nebo na svý prostě předzahrádce. No. Den my trávíme od pondělí do pátku, valná většina z nás, pokud není teda covid, tak někde v nějakým kancelářském centru, nebo výrobním centru, montovním centru, nebo v nějaký velký zpravidla instituci, teď mluvím o většině, samozřejmě je spousta různých profesí, ale většina jede někam do nějakého centra, kde se vydělává na život. A o co víc, my jsme vlastně odjetý a vyděláváme, o to míň jsme si schopní vytvořit ty vazby s těma blízkýma lidma, o to míň jsme si schopní pomoct a o to víc jsme odkázaný vlastně na nakupování. Nemáme možnost už nakupovat doma, mnozí z nás, protože ty malý krámky nejsou, a proto teď můžeme debatovat o slepice, vejce, co začalo dřív, ale pak máme teda tím pádem ještě třetí centrum, shopping, dost často za městem nějaký Kaufland, Lidl, DMK, KIK, Pepko, já nevím, jak se to všechno jmenuje. To je taky vlastně jako hrozně zajímavý fenomén, který vlastně můj muž popisuje, že jako byl nějakým jako teenagerem v 70. letech
a vlastně popisuje, jak prostě pak chodili jako mládež jako do těch nákupních center a tam byly ty arkády, že jo, kde hráli jako v těch blikačích jako a pak se zašli na hambáč jako a vlastně on se do toho vlastně narodil. On se do toho narodil a to teď jako tady vlastně jakoby se stává taky jako víkendovou nějakou, jakože hrozně často ty děti, já to znám i u přátel, který mají teenagery, že ty děti fakt prostě jdou odpoledne po škole jako do nákupáku, nebo trávit čas. No. Mají tam ty mobily, dělají si ty Wi-Fi tam je, že jo? Je tam Wi-Fi, tak oni vědí, jak je nalákat a nakupujou, přesně. No to je sranda. No, takže nákupák je třetí. Takže jen si jakoby představ ten životní styl, kdy ty vlastně od pondělí do pátku někde hákuješ. Je teď spousta odboček, kterým by se ten příběh dal vzít. Jo. Například důležitý fakt je, že 9 z 10 zaměstnanců nemá rádo svoji práci. No, jo. Takže logicky proč? Protože jsi v nějakým anonymním velkým prostředí, dost často ani nevíš, čemu to, co děláš, slouží. Logicky je tam spousta. To, jak nahlížíme na práci, to, že práce dneska dominantně je zaměstnání, že funguje v těch velkých bezduchých organizacích, jo, a to zase. Ale ty bezduchý organizace jsou velmi dobrý ve vytváření nějakých jako vykonstruovaných firmních kultur, který tě vlastně jako firmní náboženství vlastně pojmou a ty musíš, já si pamatuju, když jsem dělala v reklamce, tak my jsme měli BBDO Beliefs jako a museli jsme vlastně se to téměř jako naučit na paměť a odříkat to v noci, když tě někdo probudil a bylo to napsané tam všude, jakože prostě. Jo, to jsme oba zažili, to taky nechme zaparkovaný radši. Že tomu musíš jako věřit, když tam není duch, tak ho tam nějak jako připumpováváš, kreslíš ho tam na zdi, dáváš je zaměstnancům na kartičky. Tak. No prostě prdel. A odměňuješ, že jsou dobrými. Co chci říct, je, že máš nákupní centrum, pak to výrobní kancelářský centrum, kde hákuješ a vyděláváš na ty nákupy a pak máš tu adresu, kam jezdíš teda vlastně spát. A teď dost často je to daleko, je to na jiných stranách města. Kromě toho žijeme ve výkonové společnosti, takže prostě se maká, tempo je obrovský. Jsi samozřejmě obklopená cizíma lidma, protože nikam nepatříš, protože jsi furt v pohybu a proto potřebuješ auto. A to je to čtvrtý centrum. Mm-hmm. A co mě to teda nadchlo vlastně na tom, nebo překvapilo a vlastně další aha, je, že u toho automobilu, kterých je vlastně všude tolik, že to lidská mysl zase vyhodnotí jako normální, tím pádem je to neviditelný. Už se tomu nedivíš. Nedokážeš si ani představit ulice, jak by vypadaly bez aut. Jo? Co by se tam vlastně mohlo dít, kdyby tam nebyly ty auta? Že by tam mohl být život, tak jako střih Balkán nebo střih Itálie. Kodaň je úžasná. Kodaň. Přesně. Tam to skrotili ty auta. Tak co mě vlastně na tom překvapilo, že u aut zažíváš vlastně, já jsem si to nazval trojí exodus, já tam pozoruju. Takže od pondělí do pátku přespáváren se fičí do těch hákováren, montoven, kancelářských center, pak zase večer, pak je exodus na víkend, jak máš vlastně jako takový ten latentní pocit, že ten život ti uniká mezi prsty, protože cítí, že tohle není správně. Dost často ten model je takový, že u nás na sídlišti to vidím, že ráno odjíždějí ty tatínci, že jo, jedno auto, jeden člověk, obrovská zácpa a doma zůstává ta maminka na mateřský samotce a tatínek ji to chce pak vrátit, takže jeveme třeba na nějaký výlet nebo do nákupáku nebo do nějakého funparku, akvaparku, skiparku, podle toho, jaká je zrovna roční doba, což ještě zvyšuje tlak na vydělávání další, protože nakupuješ, prodáváš, že jo, musíš se ubytovat někde funparky jsou a tak dále. Drahý. Takže o to víc ještě jako tě to tlačí do toho krysího závodu, do toho vydělávání, odjíždění, o to méně těch vazeb, o to méně sociálního kapitálu. A třetí exodus, teďka toho budeme svědky, je na Dovču, jo, line out do Chorvatska v létě a pak na zpátek, nebo svátky a takový ty, jako, že jo, typický zaměstnanec, že, když si plánuje rok, tak se vždycky koukne, kdy je ta Dovča, se musí rozhodnout, kdy je Dovča a pak ty státní svátky a teď se snaží, tak třeba, když to vyjde jako na středu a na čtvrtek, tak si veme to úterý, pondělí volný, jo, nebo pak je třeba naštvaný, že to vyšlo na víkend a že tolik volna nebude mít a pak se prostě pádí pryč. Jo. A o co víc seš pryč, a to je vlastně to aha by mohlo být, který by nás mohlo probudit, ta knížka o tom báječně pojednává, že o co víc seš pryč, o to víc seš obklopený cizíma lidma. Cizí lidi znamenají latentní stres, znamenají nebezpečí. Kriminalita. To je,
to je to vlastně, že jo, ničí ti to imunitní systém, bojíš se vypustit děti ven, proto vlastně jako problémy s výchovou, děti jsou na svých destičkách, ztrácíš je dřív, než bys je ztratit nebo opustit měla a vlastně seš v tom chycená. Jako nevíš, co s tím. A v tom mi přijde vlastně jako obrovský dar toho tématu, ať už je tohle to jako, že jo, ta lokalizační hnutí vlastně toho dělá hodně, že jo, tato kniha je vlastně jako jedním z výstupů, tak mně ti přijde, že kdybychom tohle pochopili a začali zpátky budovat tu infrastrukturu, nebo už jenom na té místní úrovni začali ťukat na sousedy, pořádat slavnosti, zapojili se do KPZ-ek, do škol, založili alternativní školu, uspořádali blešák. Prostě těch aktivit je hromada a v té knize je spousta inspirace. Hele, tak prostě ty věci se začnou měnit. Určitě. A začne se měnit politika, začne se měnit veřejný prostor, začne se měnit, jaký hrdiny oslavujeme. Že jo? Protože my teď oslavujeme prostě ty týpky z toho Forbesu, že jo? Který prostě prodají nějaký startup, často ani nevíme, jako, co vlastně jako ten startup dělá, protože jsou to nějaký jako systémy pro nějaký online systémy. Ale Tome, jak z toho, jo? Protože já jsem se už setkala s tím, že mi několik lidí řeklo, hele, to já jako radši ani jako nebudu číst, protože to bych pak měl hroznou depresi z toho jako, a musel bych brát prášky a vlastně jako to zaměstnanectví je, ty lidi za to nemůžou, že jo? My musíme k ním mít i vlastně jako empatii. My jsme všichni v tom chycení a my jsme v tom taky jeli přeci, tak, že jo? Jakože vlastně, jak vlastně s tou empatií jako jít těm lidem vstříc, aby se toho nebáli, aby vlastně toho prozření, protože pro mě to prozřívání, jo, ale i z mnoha důvodů jako rodinných bylo vlastně velmi bolestný, no to jako ty lidi se toho bojejí vlastně, jakoby oprávněně, jo, protože ono to si nastaví zrcadlo a popatříš tu prázdnotu, jako, no a, ve které žiješ. Ale hlavně zjistíš, že sama toho zase tolik neuděláš, můžeš se pokusit o nějaký kompromis, o kterých se pokoušíme my s Péťou. Proto ta moje knížka se jmenuje Dobrý život ve stínu konzumní společnosti, protože my jsme obklopený konzumem. Nemáme vůbec postavený kulisy na to, aby jsme mohli žít dobrý místní život. Máme jenom soukromý prostor a ten si nějak snažíme hackovat. Takže prostě pořádáme sousedské slavnosti, hostina na chodbě, lidi jsou u nás, my jsme u lidí, ale je tam spousta překážek daných tím, že nemáme ty konviviální prvky tam. Ano. Jo, a že nemáme možnost, když prostě jsem na té přednášce právě ukazoval fotku z toho našeho sídliště, dva baráky, kde máš vlastně třípatrový domy a dole máš beton, jo, a za tím betonem jsou auta, tam jsou vlastně garáže. A říkal jsem, hele, tohle je vlastně zajímavý, ty developerský komplexy, tak jak se staví dneska, tak to jsou vlastně čistě, prakticky vždycky, jenom byty. Když by to bylo v Maroku nebo někde, kde vlastně se přemýšlí tímhle tím způsobem, tak vlastně v tom spodním patře by byl jeden nebytový prostor vedle druhého, kam by ty sousedi mohli sejít a otevřít si jeden svoji ordinaci, druhý svoji kavárnu, další svůj krámek a úplně by se změnil život. A to je design. Úplně. Tohle je design, jo. Já proto miluju design, protože jo. Design může opravdu jako léčit ten svět. Jo. A je to jako malej shift prostě vlastně v tom, jak se ta věc nadizajnuje a může to umožnit jako střetávání té komunity a všechno. Mě tady na té knížce, co mě vlastně taky jako zaujalo, a my jsme se o tom bavili i posledně, že ty jsi měl i vlastně takový to prozření, díky kterému mě to vlastně došlo taky, jako že ta knížka je napsaná ženou a já pořád jako vnímám, že nějak jako jsou to ženy, které jako líp chápou důležitost těch jako malých vazeb, ne takového toho, že musíme prostě volat do, jako z naší centrály do jiný jako globální centrály. Ne, my potřebujeme jako úplně lokální vazby. A takže mně přijde, že strašně moc to souvisí i s nějakým tím uvědoměním těch žen jako, a těch jejich talentů, které byly prostě jako staletí vlastně vysmávaný nebo mitizovaný. Jo. Jako nekňury jak baba, že jo, prostě ty jsi nějaký hysterický nebo hysterická, že jo, a prostě vlastně taková ta citlivost a emotivnost, která vlastně jakoby hrozně pomáhá těm lokálním vazbám a té empatii k tomu sousedovi nebo a tak dál, tak jako já to mám pořád tendence vlastně jako přinášet do těch debat, že mně to přijde strašně důležitý jako pomoct těm ženám chápat, jak jsou důležitý pro tu společnost, jako.
jako, a proto, aby se jako nebáli ty lokální komunity vytvářet, jo. A vlastně jako... A jestli někdo má lokalizovat naše životy, jestli nám má někdo pomoct v tom začít žít, kde bydlíme, tak jsou to jedině ženy, myslím. A možná pár napojených mužů. A tam je, že jo, jsme o tom vlastně mluvili, tak nevím, jak moc to opakovat, ale... Vidím to na tom našem sídlišti, jakože, že prostě ty propojky dělají fakt jako ženy a že když se podíváš do jakýkoliv místně fungující komunity, já mám, jak měla Helena ten zážitek z Ladaku, tak u mě je to Mali, kde jsem byl poprvé v roce 97 a pak jsem přijel znova v roce 2007 a vlastně jsem viděl dost podobnou destrukci. Globalizaci, že jo, prostě místo toho, že by tam jedli prostě svoji cibuli, tak měli prostě holandskou pesticidovou, která byla vlastně jako levnější. Tak vidíš v těchto těch komunitách, že ty vztahy jsou vlastně doménou žen, že v tom ženském principu je ta potřeba vlastně se vztahovat, dotýkat se, komunikovat, štěbetat, víš, být v kontaktu, prostě žena trpí, typická žena trpí, když je prostě někde by měla být. Jakože odpojený chlap to zvládne u toho svýho telefonu. Hele, nebo něco čekat. Tomi, ty to krásně jako pojmenováváš. Já teda jednak jsem chtěla říct k tomu, co jsi vlastně říkal v tom jako sídlišním rezortu, kde bydlíte. To je často prostě... Sídlišní rezort. designovaný jako muži, že jo? Protože teď je jako relativně málo těch architektek, který prostě to jako pouštějí do toho světa. Ale krásný příklad je, my teď měníme školu, jo? Protože prostě jsme našli školu, jsme tam vlastně jako spokojení a všechno, a do té školy prostě děti jezdějí jako 3/4 hodiny ráno. A my jsme zjistili, že ve škole, ve které jsme byli předtím, jsem vlastně já mohla s těma dětma chodit a vytvořili jsme tam přátelství na celý život. Jako s těma rodinama se jako do dneška ještě stýkáme. A teď vlastně máme úplnou jako mezeru, no. Protože já se tam nedostanu, je to prostě pro mě jako daleko tam s nima jezdit a vlastně já jsem začala hrozně trpět. Takže jsme teď našli školu, která je tady několik bloků, jako, a já už se těším, že tam budu prostě se potkávat s těma maminkama, jako, že tam budu zase, jako prostě můžeme pěšky, je tam bezobal cestou, a že budeme zase vlastně, jako, že můžu zase jako pomoct těm dětem spolu vytvořit. I ten můj muž to vždycky říká, hele, jako my jsme tady nenavázali, protože prostě ty jsi tam do té školy nechodila. Jo? Přesně. Je to strašně jako školy, důležitý. Školky jsou důležitý konviviální prvky. A najdeš si tam komunitu a vlastně já vidím, že prostě děti mají teď jako partičku dětí jako vlastně z té původní školy vlastně díky tomu, že jsme my ženy se tam napojili a zkamarádili se, i když jsme se pak rozešli, šli jsme všichni na jiný ty školy, jak jsme se furt vídali. A to je to spojování, to je to lepidlo. Super. No a to je, vidíš, to je zase vlastně další rozbitá věc, to naše veřejné školství, kdy... A na druhou stranu ta naše výkonově zaměřená společnost, kdy ty movitější, bohatší rodiče už nechtějí dávat děti do těch veřejných škol a radši je rozvážejí někde úplně pryč. A pak nastává vlastně fenomén, vlastně my jsme to ještě nepojmenovali, klíčový fenomén je komodifikace, kterým my jsme prošli, který vlastně nádherně popisuje to neviditelné, co se nám stalo, že my už nejsme schopní ty věci si udělat své pomocí sami, nebo nějak jsme i uvěřili, že je lepší si ty věci koupit a stali jsme se závislí na nakupování. Ale ono to je to je super, že to říkáš, protože tohle je zase design. Designují se dneska vlastně většina, ať už auta nebo nějakých jako domácích spotřebičů, všechno se to designuje tak, aby už si to nemohl sám opravit. Jako. Všechno je to prostě nadizajnovaný tak, jako buď jsou v tom ta škodítka, anebo je to nadizajnovaný, takže to prostě musíš odníst do toho nějakého jako centralizovaného servisu. Jo. A vlastně zase je to designovej jako a marketingovej jako nástroj k tomu, jak ty lidi víc rozdělovat. Že jo? Protože ty pak za tím sousedem nemůžeš přijít, hele, ty já vím, že jsi dobrý na opravu elektroniky, tak mi to oprav, protože prostě už do toho často ani nevlezeš. My jsme chtěli u Fabie před, já nevím, 10-12 lety vyměnit žárovku a už se tam do toho skoro nedalo, jo, jako světla přední, dostat, jo. Myslím si, že je důležitý, aby jsme o tom mluvili, protože lidi, kteří si začínají tohle téma uvědomovat a chtějí se vymanit z toho krysího závodu, tak aby pochopili, že je potřeba určitý věci udělat. No. Je jinak, než jsem si já třeba včera vlastně na tom podcastu, taky jsem si uvědomil, já jsem byl u kluka, s kterým jsem si povídal před 3,5 lety. A
A pak včera jsem si uvědomil, jak moc já jsem v tomhletom tématu taky vlastně jako dozrál. A to nejhlavnější, v čem jsem se posunul, je, že před těma 3-4 lety, když by se mě zeptala, jak se teda vymanit teda z toho krysího závodu, tak já bych asi jako dělal chytrýho, jakože je potřeba si vytvořit tu práci a vlastně to zvládneš, to dáš, když zabereš. To půjde. A dneska vím, že ne, že jsme součástí nějaký kultury, kde mám tu metaforu dravý řeky, že prostě plaveš proti proudu a vlastně stejně tě ten proud unáší. A že sami to prostě nedáme, že je potřeba, můžeš v malým se pokusit si vytvořit nějakou subkulturu, nějakou komunitku, odstěhovat se do ekovesnice a jak tam žít jako po svém, ale stejně tě to dožene, ten konzumní svět, ta reklama, ten marketing, ti furt bude vytvářet ty bludy, že ty musíš vlastně nakupovat nějaký blbosti, který když si koupíš, tak se ti už v ruce rozpadnou, tím pádem musíš jít zase znova nakupovat a protože furt nakupuješ, tak prostě musíš furt vydělávat a musíš vlastně to svoje bydlení, který vlastně ještě tak drahné, že už vlastně ani na něj nemáš, tak jdeš do ty hypotéky a pak už tě vlastně mají na celý život a nemáš šanci se z toho dostat. To prostě, co bys musela dělat, aby se z tohohle sama vyprostila. Takže my musíme vlastně zatlačit na ty systémové změny. Potřebujeme, aby se nám začaly probouzet ty architekti a začaly designovat vlastně ty naše města. Jinak potřebujeme, aby se nám začala probouzet ta místní samospráva a aby ty priority byly jiný, než jsou dneska. A mně obecně... tohle vlastně přijde skvělý návod pro nějakou výrobní firmu, která to myslí jako dobře a opravdu chce přinášet, jako máme tam ve slušných firmách. Podnikatelé vlastně, se můžou zapojit, že jo? Tak oni opravdu můžou jako designovat už ty produkty tak, aby lidi spojovali, byli opravitelní a tak dál. Tam je podle mě jako nádherná příležitost k tomu, jako už nedělat greenwashing a nesázet stromy, když škodíš, ale přinášet spojování. To, co jsi řekla, možná už bychom mohli na tečku a skončit, protože to je přesně ono, no, co se týče biznisu, tak designovat produkty tak, aby lidi spojovali, ne rozdělovali a aby byly, pokud je to trvanlivá, trvalá věc, tak aby to bylo na furt, aby to bylo na celý život, pokud se to rozbije, aby se to dalo snadno opravit. Ano. A to je vlastně úplně jako proti tomu, jak se ty věci dneska dělají. Zároveň je to něco, co my máme dneska v indexu, pokud chceš vstoupit do slušné firmy, tak to tam je. Je to tam prostě jako podstatný prvek. Důležitý. Tak ještě tady mám jednu podstatnou věc, která v těch našich povídáních nezazněla, přitom se kolem ní furt motáme. Narazili jsme na ní v Tyjeře. A to je fenomén Walmartu, který jsem si uvědomil vlastně, že... jestli něco urychluje komodifikaci, to znamená závislost na nakupování, tím pádem na vydělávání, tím pádem ten krysí závod, kdy ty... anebo možná ještě před tím, než půjdeme do fenomenu Walmartu, tak ještě možná bychom si mohli jakoby pocítit, co to jako je. Jo? A taky ti to dojde, když seš na tom Balkánu nebo v nějakým tom italském městečku, kdekoliv se žije místně. A opravdu teď jakože místně, jakože sousedi obsluhují sousedy a jsou tam ty starý lidi prostě společně s těma mladejma a jsou jako v pohodě, nejsou osamělí, děcka tam běhají, dětský smečky, ženy si povídají, je to prostě takový jako místní, že já furt vidím tu Okinavu nebo i ten Pirán, tyhle ty marické městečka, spousta města, stílám se, Rakousko. Tak proč o tom mluvím? No ten Walmart, to mě zaujalo. Ne. Tak chci říct, promiň, jo, k Walmartu se dostanu. Tak jen jakoby vybav si tohleto, tenhle ten místní život a pak si to střihni s tím naším. Když seš v nějaký tý přespávárně, kde tě zazvoní ráno budík a ty od pondělí do pátku musíš někde jet, abys tam odhákovala nějaký svý hodiny a vydělala si na ty věci, které pak koupíš v tom nákupáku, že tam prostě musíš dojet tím autem a pak prostě vyčerpaná jedeš domů, kde s vyplazeným jazykem si maximálně vemeš iPhone a k tomu si otevřeš flašku. A takhle vlastně jako žiješ, jo? Pustíš si nějaký Netflix, protože navíc fakt jako nemáš sílu. A myslím si, že je hrozně důležitý, aby jsme si, protože je to tak častý, že to lidská mysl vyhodnotí jako normální, tím pádem je to neviditelný, ale myslím si, že je důležitý, aby jsme si pocítili, co to je, že máme ten jazyk na vestě, že se cítíš fakt jako vyčerpaná, že je to fakt závod, že vem si, jak často říkám, tohle nemám čas, jako, hele, pojď se vidět, tyhle nemůžu, prostě musím do práce, jak často mi dáváme přednost práci, jak se ale cítíme prázdní a osamělí, kolik času strávíme čuměním do nějaký destičky typu sociální média, kde vlastně si snažíme
jako vytvořit tu iluzi těch kontaktů, jak často si musíme vzít alkohol, aby jsme vlastně to jako přežili, jak frustrovaní jsme. A já vlastně jako nechci větvit, protože to je taky další téma, ale to je to, jak všechny tyhle ty gadgety a ty šetřiče času jsou vlastně designovaný k těm závislostem, aby jsme prostě jako... Odvedou nás od sebe a vytvoří nám tak iluzi toho, že jsme vlastně v pohodě. A tam je ta reklama, že jo, ve všech těch aplikacích prostě už je to nadizajnovaný, takže tam prostě ty řešení nám chodí od těch... Zobrazujou ti to, na co klikneš, a je tam skrytá reklama, takže o to víc ještě se propadáš do toho bludného kruhu nakupování, vydělávání, odjíždění a vlastně se dostaneš do bodu, kdy prostě si musíš jít pro prášky nebo se chceš zabít prostě. A co mi přijde taky hezky o tom teď, jak byl ten týden s Gáborem Maté, tak tam to opakovali. Jak vlastně rostou autoimunní choroby, úzkosti, deprese, rakovina, astmata, alergie, závislosti, vlastně všechno roste. Ale zase je to tak normální, že si toho ani nevšimneme. A dost často ti někdo onemocní rakovinou a myslím, všimni si, někdo ti onemocní rakovinou, což je naprosto běžný dneska, a jak my reagujeme, jakože kouřil, co? Chlastal, stresoval se, jo, jasně, no. Ale vlastně pak už nejdeš do těch dalších vlastně příčin, do té osamělosti. Nenapadne tě, že osamělost je fakt jako toxická, že pokud jsi osamělá, tak vlastně hulíš, že jo. Osamělost je tak toxická jako 15 vykouřených cigaret. Nebo těch 6 milionů aut, kdy vlastně jako čucháš ten toxický smrad z toho, ty voděrky z těch brzd a spojek a z těch pneumatik. A jídlo, které už není jídlem. No, takže tohle mně přijde hrozně důležitý si zviditelnit a nacítit, ale myslím si, že je důležitý z toho mít pak nějakou jako vizi, protože z tohohle se můžeš propadnout do pořádné deprese, když si to vlastně jako se rozlídneš a uvědomíš si, v čem to žijem. Ale ten kontrast je obrovsky důležitý, proto mně přijde strašně důležitý cestovat a stavit se v těchto těch místech, kde se opravdu žije, ne kde se jenom přespává, aby se přes den vydělávalo a nakupovalo. Takže to jsem jenom chtěl říct. A jestli nechceš něco... Já jsem zvědavá na Walmart. Tak. Co mě vlastně jako došlo, je, že prošli jsme tím fenoménem té komodifikace. To znamená, že jsme ztratili tu blízkost, tím pádem nemáme možnost ty věci si udělat se sousedama, už nemáme toho vláďu, kterýho bychom poprosili, aby nám popravil elektriku, ale musíme vždycky nanet a hledat tam někoho prostě anonymního, předraženého, protivného, který nám to vlastně udělá blbě. Tak jak se tohle to stalo? A došlo mě, že právě fenomén Walmartu, neboli když si pustíš supermarket do města, tak je něco, co zásadně zrychluje komunikaci. A fenomén Walmartu, a ty to víš, takže já ti budu říkat spíš... Pro diváky. Ale přijde mi, jak jsem to vykládal na tom TEDxu, že tomu bylo docela rozumět, že fenomén Walmartu, Walmart efekt, popisuje jev, kdy tato největší supermarketová korporace světa otevře svůj supermarket na nějakým menším nebo řekněme středně velkým americkým městě. A co udělá z pravidla nebo vždycky, je, že jde s cenama pod úroveň místních podniků. To způsobí to, že ty místní podniky začnou krachovat. Velmi chytrá strategie pro Walmart, protože oni získají jejich zákazníky, najednou mají většinu zákazníků ve městě. A čím díl to dokážou udržet, a je to obrovská korporace, takže to dokážou udržet vždycky, tak vlastně ty místní podniky zkrachují až do té míry, že tam zbydou nějaký ty McDonald's, Dollar Tree, takový ty prostě vše za 40, nějaký ty úplný blbosti, sáskový kanceláře, pojišťovny, banky. A Walmart získává vlastně i velmi lacinou pracovní sílu, tím pádem, že ty lidi už nemají možnost kde pracovat. Až se to dostane do bodu, kdy tyhle ty špatně placený zaměstnanci Walmartu už nemají ani na to, aby vlastně utráceli ve Walmartu, a Walmartu se to přestává vyplácet, a ten dostanou se do bodu, kdy ten krám prostě zavřou, trvá to zhruba 20-30 let a jdou prostě pryč. A to město opouštějí vybydlený, zničený, bez té infrastruktury, o které jsme spolu mluvili, že tam už nejsou ty místní krámky, ty konviviální prvky, protože veškerý centrum se dění se přesunulo do Walmartu, tam se potkávají ty penzisti, podobně jako u nás, to vidíš v tom Kauflandu. A tam jsou tam už vlastně jako není čas na to, aby se tam ten stav, který tam pracuje, s tobou povídal. Oni jsou třeba jako zaměstnanci. No ale hlavně oni jsou placený jako třeba u pokladny. Jedeš. Musíš mít barkody na nějakém viditelném místě. Jo. Protože
protože oni jsou placený od pípají, takže oni nemají už čas na to nějaký vazby. A korporace se snaží maximalizovat zisk, to znamená dost často může si to všimnout v našich, já teda nemám úplně teď rešerši, protože chodím občas do naší Bily a pak do Kauflandu v Modřanech a dost často tam slyšíš ukrajinský přízvuk nebo nějaký jiný přízvuk, protože ty cizinci, migranti nemají takový nároky, jsou schopní pracovat za míň, jsou ochotní pracovat díl v horších podmínkách. Takže to není soused, na který by se těšila, s kterým by si prostě přišla popovídat. Není to společenská událost, je to jedem, maximalizujeme, nakupujeme. Že jo, marketing vytvořil prostě potřebu v obrovský koše. O tom by se dalo mluvit taky. Ale co chci říct, u nás tohleto proběhlo v 90. letech. Že podstatný pro nás, pro naši jazyk, tady tuto tu část světa, je to, že my jsme o tu, taky jsme o tom mluvili, ale myslím, že je potřeba to furt opakovat, že vlastně jsme tady prošli, tomu říkám, holokaust místních podniků, že 39. rok jsme začali přicházet o židovský, 45. šmahy jsme přišli o všechny německý, po 48. o většinu českých, pak bylo Komoušsko, tak to nějak jako fungovalo do určitý míry místně, ale ty podniky byly centralizovaný, nebyl to soused sousedovi, ale bylo to, my jsme měli pana Hubálka, kam se prostě chodilo, i když to byl zaměstnanec. Ale pak přišel rok 89 a my jsme se nadechli, přišlo takové obrození, lidi začali podnikat, podnikalo se v těch kočárkárnách, že jo, prostě veškerý možný prostory. No ale to netrvalo dlouho, protože přišly ty supermarkety, fenomén Walmart a buch, a jsme tam, kde jsme. Přijdeš na typický český náměstí a máš tam vlastně pocit krachu, zákaz vycházení, protože všichni lidi jsou za městem v nějakým tom nákupáku. Víš co, Tome, ale já si říkám, až budeme postovat tady to video, ty máš ten jeden článek na tvém blogu, který aspoň jako já si to tak jako testuju v tom ve svém bezprostředním okolí a málo co pohlo vlastně vědomím těch lidí v mém okolí tolik, jo, jako ten článek, ve kterém ty jsi měl jenom 12 bodů toho, jo, co to vlastně jako ten nákupák způsobuje. Jo. Jo. A to bylo tak srozumitelný a tak vlastně dosažitelný, že já si troufnu říct, že to několik lidí v mém bezprostředním okolí opravdu inspirovalo k tomu, že už jako nechtějí, už tam jako nechtějí chodit. Byl to nejčtenější článek na tom blogu doma v Komořanech, jako 10 000 lidí si to přečetlo, tomu rozumět, já to tam dám. Podstatný je, že, a to by možná tady mělo zaznít jako tečka, i když to téma je obrovský, bys možná mohli jako jedno z příštích povídání vzít těch 12 bodů, kterých ve finále může být 20, tak je to, že pokud ty utratíš ty prachy u toho místního obchodníka, tak ty peníze tam dost často zůstávají. Ten obchodník za to koupí jídlo pro svoji rodinu, zase u souseda, pokud je to kde koupit, zaplatí za to kroužky pro svý děti. Kdežto, když to utratíš u Lidlu, Kauflandu, Billy, tak já tomu doma říkám, když tam teda někdo jako z naší rodiny se chystá, tak říkám, jdeš podpořit rakouskou ekonomiku. Přesně tak. A vlastně možná globální, no, vlastně ani nepodporuješ rakouskou ekonomiku, protože ono to jde na nějaký offshoreový účty, někde neznámo kam, ty firmy se snaží neplatit daně. Často ani nedaně, že jo, to teď no, Amazon má velký. A co ti na tom vlastně dojde, je, že důsledkem této centralizované extrakce hodnoty, že jo, když máš ten obrovský nákupák, který vlastně je místem, kde utrácíme ty peníze, to znamená, ty peníze nezůstávají doma, ne, netočejí se u nás doma, ale prostě odlítávají pryč, tak přináší chudobu, ty lidi chudnou, rozdělení, ekonomicky, normálně mají míň a míň peněz a samozřejmě, a to je důležité taky pojmenovat, chudobu vztahovou, protože v tomhletom bludným kruhu těch třech center, mezi kterými si jezdí tím automobilem, nejsou ty vazby, není ta důvěra a vlastně je tam, vlastně jsme strašně chudí v stavově. A musíš daleko víc pracovat, abys vůbec měl, že jo, nemáš čas na vztahy. A asi je zbytečný opakovat, že je to ekologická katastrofa jako blázen, protože v těch supermarketech se neprodávají místní čerstvé potraviny bez plastových obalů, bez pesticidů, ale něco, co prostě obletělo planetu, co bylo potřeba průmyslově zpracovat, co bylo potřeba nabůstovat nějakýma zkrášlovadlama, navodňovadlama, čínský ryby, jo, nebo norský do Číny zpátky. Takže je to prostě ekologická katastrofa. Já mám to tady u toho jako odžitý, jo? Že přestože my jako jsme v minulosti pracovali pro spoustu jako velkých nadnárodních korporací, které jakoby vyrábějí něco, tak vlastně vždycky byly jakoby pod diktátem tady těch nákupních supermarketů, jako chainů, protože to jsou ti, kteří ve finále určují,
kvalitu potravin, devastaci farmářů, že jo? A vlastně jako oni rozhodují o tom, jestli ti vytendrujou nebo nevytendrujou. Určují i to, že třetina jídla se vyhodí. Přesně tak, to znamená, jako já ještě nad všechny ty body, které ty jsi měl sepsaný, mám opravdu odžitý tady to, jako že oni nesou tu odpovědnost jako za devastaci krajiny a za to, že jíme jedy. Jako, protože prostě tím tlakem na tu cenu vlastně nutějí ty farmáře a výrobce šidit, jo. Aby vlastně vůbec jako byli vytendrovaní. To jsou opravdu jako roční tendry. Jako. A navíc, co ještě vím, tak třeba platí až jako jednou za rok. Jo. Což je taky jako vlastně šílený, že oni jako vlastně tomu výrobci zaplatí jako až třeba jednou za rok. A opravdu jsou tam jako krvavý historky. Jako. Tady od těch nákupních diktátorů. Ale o té zodpovědnosti, jestli to teda je jejich zodpovědnost, by se taky dalo polemizovat, protože jsou to korporace, buď veřejně obchodovatelný, nebo rodinama vlastněný, že Walmart je rodinná firma, tadyhle ty Lidly a tohle taky vlastně nějaký německý rodiny. A úlohou korporace je maximalizovat zisk, těžit. Oni to mají napsaný, to je zákon o korporacích stanovuje, že to je jejich úloha. Prostě to je... Tak jako, většinou, když máš akcionáře, taky musíš. No, víš, že úlohou auta je prostě přepravovat někoho někam nebo něco někam. Úlohou auta není prostě pěstovat řekvičku. To je jako, že bychom chtěli po korporaci, aby propojovala lidi. To tak, by prostě nesplnila tu svoji úlohu. Takže to je ještě ale, jako... To je strašně krásná tečka, protože tohle mě jako vlastně k té knize, jako, nebo moje životní zkušenost jako s ve spolupráci, kdy my jsme jako dodavatel pracovali pro korporace, s tím, jak vlastně jako zacházejí nejen jako s náma, jako s dodavatelem, ale jako se svýma lidma a s produktama a s tou informací, kterou přinášejí tomu zákazníkovi a kterou my často jsme měli za úkol nějak jako načechrát a zkrášlit, jako aby nebyla pravdivá, tak vlastně já jsem ztratila víru na to, že ty korporace můžou být jako tím nástrojem té změny. Já jsem před pár lety v to věřila. A vlastně proto tato knížka byla pro mě jako vlastně i ohromnou nadějí. Ono se tam jako prokoušeš těma faktama, které jsou velmi jako bolestný a těžký. A vlastně jako zlost v tobě jako taky se vaří, protože se zlobíš prostě celá oprávněně. Ale vlastně jako závěrem je tam i ta ohromná naděje v tom. Jakože když se začneme z tohohle vymaňovat a zase se spojovat, jako jak se říká o těch válkách, že jo? Kdyby ty vojáci si ve finále řekli, hele, já na to prdím, pojďme si tady teďko sednout a zahrajeme si žolíky, že jo? Tak jako moci páni jako se můžou jít klouzat, že jo? Tak vlastně my každý z nás máme tu volbu vlastně, jako říct, ne, a já jdu teď už si to koupit tady jako prostě k Honzovi, protože ten tady ještě ten koloniál má, jako. A vlastně my máme tu volbu začít vytvářet ty lokální vazby. Takže pro mě ta knížka je ohromnou nadějí. Máme. Možná ta ještě líbí se mi s tou korporací, jak se vlastně upíná většina, je to ten většinový narrativ, že to je to velký, dobře, to je to, kde jsou peníze, velký dopad, takže když změníme korporace, tak vlastně změníme svět, jenomže to je přesně to, že úlohou auta je přeprava, úlohou auta není pěstovat řekvičky. A ty můžeš vlastně, a vidíš to dost často, že vemeš starý auto, odřízneš střechu a můžeš si tam udělat záhonek, můžeš tam pěstovat řekvičky, ale jo, takže malinko, možná něco tam můžeš před Kauflandem uspořádat jarmark, můžeš tam dát ten hmyzí hotel, můžeš tam zahrnout nějaký místní potraviny do nějakého regálu někde dole, můžeš, ale vlastně je to prostě titanik, kterým nepohneš, potřebuješ začít budovat jinde nějaký jako vyházet čluny a prostě jít jako jinudy jinam, no. Přesně, a ta knížka vlastně obsahuje seznam, to jsem někde i napsali tadyhle. Kniha obsahuje seznam českých a slovenských lokalizačních projektů a iniciativ, což pro mě je ta inspirace. Tam prostě jako víš, že tohle už existuje a vlastně stačí jenom si to najít na netu, zjistit si, že máš vlastně za rohem KPZ-ku a zapojit se, nebo prostě zapojit se do školy, pokud máš děti, nebo zjistíš, že se tady odehrává nějaká sousedská slavnost, tak tam prostě jdeš a začneš mluvit se sousedama, začneš zdravit sousedy. A to může být rychlý, ta změna může být opravdu jako obrovská, obrovsky rychlá.
Mně se hrozně líbí ten citát toho Buckminstera Fullera, který byl vizionářem architekt vlastně, který jako inkorporoval přírodu a přírodní systémy vlastně do svých staveb, tak on, nebo to myšlení nepravouhlý a organický a to, tak on má tu hlášku, že když vidíte, že nějaký systém už je nefunkční, tak vytvořte ten nový, který ukáže ten starý jako zastaralý a vlastně tu... Jo. Ukáže. Jak... A to my potřebujeme a skvělý, myslím, že je, že otočíme to v roce 2001, tak ten systém už existuje. Ten, ten místní, lokální systém je pestrej, je to prostě, jen je potřeba se o něm dozvědět a věnovat mu energii, prostě propojit se a ono to prostě půjde. Krásně. Skvělý, děkuju. Děkuju, Tomáš. To bylo video zhovor. Bylo to super. Děkuju. Děkujeme posluchačům, jestli to vydrželi až doteď a určitě bude další Metering Talks. Děkujeme.